Vikingové a jejich svět. Od mrazivých oblastí Skandinávie po smaragdové ostrovy britských ostrovů a dokonce až na vzdálené břehy Severní Ameriky, Vikingové zanechali svůj nezničitelný otisk. Jejich historie je příběhem boje a triumfu, odvážných výprav a epických bitev. Pocházeli z nordických zemí Dánska, Norska a Švédska a jejich pozoruhodná cesta začala koncem 8. století. Během následujících 3 století formovali většinu středověkého světa, zakládali království, uzavírali spojenectví a zanechali trvalého odkazu. Byli proslulí námořníci a objevitelé, byli pánové moře, navigovali své dlouhé lodě s obratností a přesností. Jejich výpravy je zavedly do vzdálených zemí, kde narazili na nové kultury a civilizace. Ať už obchodovali s Byzantinci, plenili pobřeží Anglie, nebo zakládali osady na Grenlandu a Newfoundlandu, byli poháněni žízní po objevování. K porozumění Vikingů je třeba proniknout do jejich každodenního života. Byli zemědělci, rybáři, kováři, bardové, náčelníci i otroci. Každý hrál roli ve složité vikingské společnosti, založené na zákonech a zvycích. Jejich životy byly spojeny s přírodou, ovlivňovanou drsným klimatem. Vztah k zemi a moři byl základní součástí jejich identity, ovlivňující tradice, víru a způsob života. Boje byly pro ně neodmyslitelnou součástí života. Výjimeční s bojovými strategiemi a taktikami, které často zahrnovaly rychlé a náhlé útoky na nepřipravené nepřátele. Zbraně byly klíčovým prvkem jejich kultury. Byly známí svými silnými a efektivními zbraněmi, včetně jejich slavného dlouhého meče a sekiry. Když nebyli na výpravách, většina Vikingů žila klidným životem v malých zemědělských komunitách. Dokázali žít v míru s ostatními a byli známí svou pohostinností a otevřeností vůči cizincům. Vikingové byli hluboce náboženský lid. Věřili v mnoho bohů a bohyň, kteří ovlivňovali jejich každodenní život. Tato víra se projevovala v různých rituálech a obřadech, které byly pečlivě dodržovány. Jídlo a stravovací návyky byly jednoduché, ale výživné. Základem jejich stravy bylo maso, ryby, ovoce a zelenina, které byly doplněny medem, ořechy a bylinami. Byli také talentovaní umělci a řemeslníci. Jejich umělecké dílo, které zahrnovalo sochařství, kovářství a tkaní, ukazovalo jejich zručnost a důmysl. Hudba a tanec měly v životě Vikingů také důležité místo. Hudba byla součástí jejich každodenního života, sloužila jako způsob vyjadřování radosti, smutku nebo celebrace. Byli známí i svými literárními schopnostmi. Jejich písemnictví zahrnovalo poezii, mýty a ságy, které byly často předávány ústně z generace na generaci. Tyto příběhy zaznamenávaly jejich hrdinské činy a životní moudrost. Významná místa a památky Vikingů jsou dodnes fascinující. Jejich kamenné runové nápisy, dřevěné chrámy a impozantní lodě nám poskytují hluboký vhled do jejich kultury a života. Příběhy o bozích, jako je Odin, Thor a Freja, stejně jako jejich víry v různé nadpřirozené bytosti, jako jsou trpaslíci a obři, odrážejí jejich duchovní pojetí světa. Známí svými bájemi a legendami a svými slavnými hrdiny a postavami. Jedním z nich byl Leif Erikson, který je často považován za prvního Evropana, který objevil Severní Ameriku, dlouho před Krištofem Kolumbem. Vliv Vikingů na moderní svět je neméně významný. Jejich objevy a dobyvatelské výpravy ovlivnily vývoj mnoha současných národů, včetně Anglie, Skotska, Irska, Ruska a mnoha dalších. Jejich kultura a tradice jsou dodnes oceňovány a studovány. Excelovali v námořní plavbě. Díky inovativním technikám stavby lodí vytvářeli pevná plavidla, odolná vůči nejdrsnějším počasím, což jim umožnilo prozkoumávat nová území. Bez použití kompasu se dokázali orientovat pomocí slunce, hvězd, ptáků a dokonce i velryb. Vikingská společnost byla patriarchální, ale ženy měly vysokou hodnotu. Vedli domácnost a starali se o děti, když muži vyplouvali na moře. Postavení Vikingů bylo často dáno jeho původem a bohatstvím získaným úspěšnými nájezdy či obchodem. Vikingové měli komplikovaný vztah k otroctví. Otroci, nazývaní trolls, byli obvykle váleční zajatci nebo kupovaní na trzích z otroky. Přestože měli nízké postavení, byli považováni za cenný majetek a využíváni k různým úkolům, od domácí práce po zemědělství.
To bylo klíčovou součástí života Vikingů. Většina z nich byla farmáři, pěstovali ječmen, oves a žito a chovali dobytek, ovce, prasata a slepice. Lov a rybolov také doplňovali jejich stravu. Přestože se museli vyrovnávat s drsným klimatem, dobře se přizpůsobili a využívali inovativní metody kultivace půdy. Jejich architektura a stavitelství byly také obdivuhodné. Byli schopní vytvořit impozantní lodě, domy a pevnosti, které odolaly zkoušce času. Jejich stavby byly většinou z dřeva, ale také používali kámen a další materiály. Využívali jednoduché, ale efektivní techniky, které jim umožnily vytvářet silné a trvanlivé konstrukce. Vikingové měli své vlastní zdravotnické postupy a léky. Ačkoliv nebyli tak pokročilí jako některé jiné starověké civilizace, měli určité znalosti o bylinách a přírodních léčivých prostředcích. Vzdělání a učení bylo také důležitou součástí vikingské kultury. Zaznamenávali své příběhy a legendy pomocí ran, což byl starověký písmový systém. Tato runová písma byla často vyryta do kamenů nebo dřeva. Vikingové také učili své děti řemesla a dovednosti potřebné pro přežití. Jejich zákony, pravidla a spravedlnost, které se týkaly všeho od obchodování po trestné činy, byla v rukou vůdců nebo starších. Jednou z nejzajímavějších aspektů historie Vikingů je jejich záhadné zmizení. Po několika staletích dominování severní Evropy a Atlantiku, Vikingové náhle zmizeli z historických záznamů. Přesné důvody jejich zmizení zůstávají předmětem debat a spekulací mezi historiky. Studiem o nich můžeme lépe porozumět naší historii a kulturnímu dědictví. Doufáme, že jste si užili tento úžasný pohled do světa Vikingů.